Tak já vás vítám u dalšího videa. Mám tady ty 3 losy z minula a k tomu jsem si přikoupil tady rentiera, hlavní výhra 50 000 po 5 let měsíčně, to by se hodilo, a tady vyluští si výhru. Tak snad nám to přinese štěstí, vzal jsem si 2 korunu, minule měli korunu, moc nám štěstí nepřinesla, tak uvidíme. První tady začneme třeba oslíkem. Takže 3 stejné nebo 2 stejné a symbol a vyhráme dvojnásobek. Tak jdeme na to. 500. Pade, mohlo by tam být aspoň ta 20. Pade, že by tam bylo třeba pade. 10 000. 300, no tak to jsem 300 ještě teda neviděl. A 10 000. Takže nic. Nevadí. Tak, 4 lístek. Tak tež 3 stejné, anebo 2 stejné a symbol a vyhráme dvojnásobek. 300. Pade. 5 litrů. 10 litrů. 200, no, takže zase nic. Škoda. Symboly, ale nejsou 2 stejné. Tak teďka prachy na dřevo. Tak též 3 stejné nebo 2 stejné symbol. Kilko. 20. Hvězda. 5 litrů. 5 kilo. A pade. Takže zase nic. Škoda. Tak teďhle rentiera. Takže buď výherní číslo tady, co odkryjeme, anebo když najdeme 3x rentu, tak vyhrajeme těch 50 000 po 5 let. Takže asi 3 miliony by to byly. Kde jsou ty čísla tady? 25. Takže máme čísla 39, 18, 49. 12, ne. 26, opět ne. 33, taky ne. 1, 23, zase ne. Ne. Vůbec. Erko, no, tak to bychom museli najít ještě 2x. To pochybuji. 8, nic. Erko. Kdyby tady bylo Erko, tak vyhraju. Myslíte? Samozřejmě, že tady Erko není. Tak, vyluští si víru, tento mám poprvé, takže tady budeme hledat písmenka a tady pak stírat, když zetřeme nějaké slovo úplně, vyhrajeme tady částku uvedenou na boku. Kvéčko, no to se strašně používá. Kruh, uran, aukce. Už tady není další Ačko. Snad jsem se třeba všechny. Žádné. Háčko tu je. Honorace. Opět není. C. Aukce. Kéž být 1000. Esko. Už to asi není. N. Tak mohlo by být aspoň to Ečko potom.
A nebo R-ko. To by se také hodilo. Jsem zapomněl pomáhat, co mám stírat. Jsem se v tom zamotal. Káčko. Tak to už R asi nebude. Že bychom vyhráli tady 2. Cčko, teda Ečko taky nebude. Jčko. Tak opět nic. Bohužel v tomto díle jsme nic nevyhráli. Třeba se podaří příště. Nezapomeňte dát odběr a like. Doporučte třeba nějaký kamarádům, co rádi stírají. A zatím čau.